Jmenuji se Martin Šmídl, jsem profesionální fitness trenér a ve své praxi často využívám spirální stabilizaci doktora Smíška u lidí, které bolí záda, popřípadě u sportovců, u kterých potřebujeme pouze regenerovat páteř. Ke cvičení jsem se dostal zhruba před 2 lety na doporučení kamarádky, když jsem si poté udělal kurz spirální stabilizace. Na kurzu jsem pochopil veškerý princip spirální stabilizace a zaujala mě natolik vlastně ta metoda, že ji používám dodnes. Je potřeba se v této metodě nadále vzdělávat, aby jsme si vlastně oživovali tu metodu a nedělali sami chyby, případně ty chyby neučili. SPS metodu využívám vlastně i sám pro sebe, protože jsem jak silový cvičenec, tak zápasník, kde je vlastně extrémní namáhání páteře a potřebuji tu páteř regenerovat. Tak spirální stabilizaci doktora Smíška doporučuji každému, kdo chce dbát na svoji páteř nebo pečovat o ní, aby neměl bolesti za do budoucna. Jo? I když člověka třeba záda nebolí, což je třeba můj případ, tak stejně to cvičím, aby mi právě ty záda nezačaly bolet. Jo? V podstatě ve fitness centrech dneska každýho bolí záda, chodí za mnou strašně moc lidí, co mám dělat. Doporučuji SM systém, aby kompenzovali danou zátěž. Mezi mé klienty patří široká veřejnost a aktivní sportovci, kterým vlastně SPS metodu doporučuji, a to z toho důvodu, že u sportovců je potřeba páteř regenerovat kvůli zvýšené zátěži a u široké veřejnosti, kterou už záda bolí, tak je to vhodný na vyrovnání disbalancí a tím pádem odstranění bolesti zad. Je to super kvůli tomu, že se s tím dá třeba u dětí vlastně porovnat skolioza, po případě výhřezy se s ním dají vyléčit. A sám spirální stabilizaci cvičím, a to z toho důvodu, aby mi nebolely záda. Většinou mám 1 až 2 tréninky denně, kdy jeden je silovej, druhý je co se v rámci zápasení, kdy vlastně páteř namáhám úplně extrémně u mrtvých tahů, u dřepů a u podobných cviků a ta páteř je potřeba prostě regenerovat. Jo? Díky těm spirálním stabilizačním řetězcům, který vlastně vytáhnou tu páteř do trakce, tak si plotínky vyživuju a těch 15 minut po tom tréninku už mě nezabije v rámci té regenerace. Po zápasech je to samý, tam vlastně děláme různý přehozy se sebou, boxujeme, jo, kdy ta páteř dostává neuvěřitelně zabrat, tak to používám taky. Někdy však do tréninku zařadím jenom spirální stabilizaci páteře, jo, kdy v podstatě 40 minut až hodinu cvičím jenom spirální stabilizaci, což je super jako na tu páteř. Jo, veškerý kompenzace vlastně, nějaký protrakce ramen, abych neměl, jo, popřípadě abych neměl zkrácený ohybaček kyčlí. Jsem v podstatě bez bolesti díky tomu určitě. V rámci odstranění bolesti zad mám u klientů obrovskou úspěšnost, a to díky manuálním technikám, které jsem se naučil v centru doktora Smíška. Těmi vlastně začínám, až poté následuje cvičení, u kterého vlastně vyrovnáváme další disbalance a posilujeme svaly v rámci spirální stabilizace páteře.